vrhu modrém. Z Jekatěrinburgu je mu 27 let. Trenér Nikolaj Klimenko, zápasník klubu Archangel Michael RCC Academy. Profi fighter série ligy RCC a Fair Fight, mistr ruské federace v K1. V amatérské bilance 220 zápasů, profesionálním ringu po 17. Přeskozích 16 zápasů, pouze 3 prohry, 13 vítězství. Vasilij Semenov! Bude svou červenému 29 let, jeho trenér je Martin Berka, zástupce BFC Liberec. Výška 176 cm, trénuje 15 let. Je to mezinárodní šampion České republiky Vakopro a dvojnásobný profesionální mistr Francie v thajském boxu. 7 let sloužil u francouzské cizinecké legie. Nastupuje ke svému 26. profesionálnímu zápasu. Předchozí 25, 18 vítězství a 7 proher. Matěj Hruska! Tento duel rozhoduje v oktagonu Jiří Běl. Tak pojďme na to. Matěj Nuska, nejenom fighter, ale bývalý člen cizinecké legie, což je taky jako zajímavost. A jdeme na to. Já si myslím, že tohle bude štipačka. Jo, jo, určitě. Než jsme dořekli, tak už to tady. Oh. Dobrý koleno protáhnutý do roundu. Soupeř Vasily otáčí gardy, mění to. Tohle bude dobrý zápas tempo, už to bude vidět, že oba borci hnedka to přebírají. No, Vasily s přední pracuje. Teď si do toho Matěj trošku přepadl a promáchl. Dvojtej přední kol, dolů nahoru. O, krásný push kick. Odletěl, no. Matěj tlačí. O, pozor. Tam to zadní hrozila teda, to vypadalo. To, kdyby to se trefilo, tak Matěj do toho připadává, se tak rozbíhá. To už po druhý. A zase ten push. Rusko velký. To už. Teď Vasil teda hodně z dálky, ale trefuje ty high kicky. Rus dobrý, fakt dobrý. Má dobrý pohyb. Oh, krásný sporek. To byl round kick. Dobrý koleno. Štípo to hodně. Má dobrý pohyb a kvůli tomu ten Matěj dotlačí a potom propadává do těch úderů. Teďka dva. Dvě rovný. Teďka trafil, ale jednu přímku. Vlastně mění gardy a pozor na to koleno. Po druhé zkouší. Nezůstával bych, Matěj. Na tom místě, když zůstane, tak Semenov hodně trestá. Wow. Zadní. Matěj chce věc a Semenov to přečte a okamžitě vyjíždí kontra a trefuje Matěj. Matěj to nedotáhne. Zase těží z té vzdálenosti tím, že je vyšší a kvalitní borec. Dobře. Tam vstřícný přední hák oba. Budu sebevědomý, kouká do hlediště. Předtím si Matěj naběhnul z přední. To otočný ogar tam hodí zadní koleno. Teď pozor! Pěkný uhyb. Jo, zatlačí ho, stahuje. Stahování je nepovoleno. Tak poslední vteřiny prvního kola. Šku najít recept na tu vzdálenost, no. Protože on jako tlačí staticky a když to potom rozběhne, tak zase propadne. Dobře, Matěj kontrifuje. Dvojtej low kick. Za low kick, low kick. No, tak mohl bych začít víc kopat, trošku něco změnit. Jo, jo, já si myslím, že nějaký rady takový v rohu dostal. O, to byl nízký push.
všiml, že Rus to hodně zdvojuje. Vždycky něco udělá, udělá to dvakrát. Dvakrát kopne půž, dvakrát dá koleno. Pak tam... Teď krásně si jdu povolit. Ty vole, teď zavolil. Zavní rovná, jak byl ze strany, tak chytl bradu Matěj a ten to teďka rozdechává, ale rozdechává to po tlaku, aby si tam na něco ještě neběl. On jde hodně hlavou dopředu, přijde Matěj, že se tam ponoří do toho úderu. Aby tam ještě něco jako neschytal, jak je hodně blízko, zůstává na stále místě, pozor na to. Take down, doručen. Jo, tak dobrý. Jo. Tam si dobře rozkopl tím předním low kickem, si ho rozhodil, toho Rusa, a pak mohl jakoby pokračovat rukama. Ale ta je Rus tak pohyb do strany, dobře to teďka jo. Dělá. Pracuje krásně s tou rukou. Koleno z dálky, vysoký. A zase, jak mění ty úhly, si všimni, on i jak rozdá, i když dostává, tak mění úhel. Hodně mění. A vlastně, a mění gardy, jako on no se krásně. Ale nezůstává před Matějem a jde do strany a tam on strašně špatně trefuje potom. Dělá to dobře, dělá to dobře. To bylo přes kryt, ale zase to kolo z dálky. Ten hák tam prošel. Jsem se trošku, že už... A zase jednoduchý gol! To si myslím, že bylo jenom podklouznutí. Jo, tak... To bylo, mi jako zdálo, že tam promákl, tak ještě on dostal za hák jakoby zezadu a jakoby ho tak strčil na tu zem. Za mě teda si myslím, když jsem odsaď, že se to viděl. A zadní rovná, ta stejná, zase s tou... A Matěj se mi zdá, že stojí i hodně roztažené nohy. Všimně si, když on ten jeho postoj hrozně vlastně i zmenšuje výšku. To už je potom to, jak má nastavený jako stylově, to už je to nezmění, si myslím moc, ale... Půjška, hned dva údery odhlasila, takže... Máme 10 vteřin do konce. A stále Pradzur zpracuje. Zasypává Matěj úderama. A Matěj už trošku vládí. A ještě spodek na závěr. O, bude to mít těžký ve třetím kole. Předávající bude. Tak jsem zvědavý, co nám přinese třetí kolo. To, jak se točí, on dá úder z přední ruky a točí se. Jo, jo. Ale hlavně doleva, doprava. Třetí kolo, ale podívej se, furt rozskákaný. Jo. Na nohách, furt ten pohyb tam má. Se mění gardy. Mění gardy, ano, teď to vyměnil hned půž. Strašně jako i problém pro Matěje, protože máš nějakou kombinaci, kterou chceš vystřelit, že on ti vytočí ten gard, tak se to dělá hůř a jinak, že jo, nemůžeš. Zase tak ze strany na tu ta rovná. A přední, zadní a Matěj počítaný. Tvrdě jak jde dál. Ta lehkost toho Vasilena, to je... Jo, fakt na těch nohách to... Tak, letecký rým tady máme, ale... jsme to nestihli u Michala, tak to máme tady. Matěj ho zachytil, vlastně ten kop nedolítl a Matěj ho zachytil a potočil. Zase mu rozkopl tu přední nohu a teď je pod tlakem. Hodně pod tlakem a ty údery, ta razance, ta lehkost opravdu. Matěj už zase hopne potro, má dvě počínání a... Minuta a půl do konce, nemá co ztratit, teď už musí. Já jsem slyšel tam v rohu, mu říkali, i když tam propadneš, tak tam vlítni. Takže já si myslím, že teďka to bude zkoušet tam prostě nalítávat a rozjede nějaký kombo dopředu. No. Teď si ho vlastně strhnul. To se to stahování, to už tady bylo. Tam, když ti přijde koleno takhle do toho, tak to je... Zase ta přední zadní. A zase zadní. Matěj. Teďka hodně teďko v problémech. Sváže zkušeně, tak, odprkne. 50 vteřin do konce. Teď už je to hodně těžký pro Matěje.
Tvrdý kon. Dostal zvršku na hlavu, jak byl v tom před konu. Backspace. Matěj chtěl znovu strhnout na zem. Škutu grauny, ale... 15 vteřin. A zase to je stejné. To zadní ruka tam dělá zlo. Tak Matěj vydržel do konce. Krásný zápas, technický od Rusa. Matěj ukázal odolnost, ale jak jsem nikdy nechtěl typovat výsledky, tak tady se obávám, že to nepůjde. Nepůjde to vítězství. Typuješ? Na českou stranu. Tak bohužel, my typujeme. Ale teda soupeře, musím jako vyzdvihnout kvality soupeře, protože jako fakt těžký, protože dělal kvalitní práci, ale nestačilo to, no. Tady ale jako breakdance ještě. Pro Matěj jako zkušenost obrovská. Ponoci na středu. No, tak zkušenosti chceš na tréninku, v zápase chceš vyhrávat, víš jak to je. Samozřejmě, ale s takovým borcem Matěj zápasil poprvé. Modré, Vasily Severov! Že to je jeho vlastně nejtěžší soupeř v jeho kariéře. Takhle jsem to myslel. Jo, a to chápu.